I stromy se vám v přírodě líbí, pokud mají pevné listy a nebo pevné jehličí. A proto i vy pečujte o svoji pleť a pokud chcete, aby byla pevná bez operace, krásně vyliftovaná, dopřejte si jednou až třikrát za rok radiolifting. Je to speciální procedura aktivující mládí ve vaší pleti, startující kolagen a obnovující a posilující vaší pleť. Procedura vůbec nebolí, je dlouhá a krásně si při ní odpočinete. Takže pokud se vám líbí radioliftingové ošetření, neváhejte se nám ozvat buď e-mailem nebo telefonem a my už to potom s vámi na místě probereme. Jsi jedinečná.